Zdravot lidi a lidičky, já vás vítám u dalšího videa ze série Interstellar Quest a jistě zde vidíte tohle monstrum. A mělo by se dostat na měsíc. Možná je to trošku silný, když jsme letěli na Minmus, měli jsme ještě menší raketu, jenomže já na tom měsíci potřebuji přistát na hodně prostě přesném místě a pokud přistaneme jenom o kousek vedle, tak to bude úplně celý v háji. Čili chci tam mít nějaký rezervy v tom, aby jsme tam měli prostě nějakou rezervu. Tak, první věc, ještě před startem bych chtěl něco ukázat, zde můžete vidět pohled z mapy, na kterém není nic zajímavého. Akorát, když se podíváte na měsíc, tak můžete vidět, že kolem něj obíhají 4 satelity. Je to proto, že v offscreenu jsem udělal komunikační síť pro měsíc, přemýšlel jsem, jestli to nahrávat, nakonec jsem došel k závěru, že ne, protože by to bylo úplně to stejné, co jsme dělali v 6. díle, a bylo by to relativně nudný. Takže to můžete napsat do komentářů, jestli chcete, abych tyhle ty věci, které jsou v podstatě stejné, co jsem už dělal, nahrával nebo ne. Taky jsem letěl v offscreenu na Minmus ještě jednou do nějakého jiného biomu, abych tam získal nějakou vědu, s čímž jsem postoupil trochu v technologickém stromě, potom vám to ukážu na konci videa. A to jsem taky si říkal, že nebudu nahrávat, protože by to bylo zase úplně to samé. To vám můžu tady ukázat ještě. Tohleto. To je podle mě relativně šílený, když tady zapnu všechny ty věci z toho remotechu. Ta komunikační síť je, ano, opravdu takhle šílená. Když tady vypnu tohle, tak už je to trochu přehlednější. Jde o to, že jak jsou tři komunikační satelity kolem Kerbinu, tak ten druhý míří druhou anténou jenom na měsíc. Nemíří tím na Active Vessel, jak to bylo původně, ale na měsíc. Je to proto, že vlastně buď tam je vidět z vesmírného střediska, který je tady, nebo je tam vidět z Comsat 2, čili tam by v podstatě furt na ten měsíc mělo být vidět. Potom na tom měsíci jsou, u toho měsíce jsou 4 satelity, které obíhají ve dvou různých oběžných dráhách. Ty mají i všesměrový antény s dosahem 2,5 milionu metrů a obíhají ve výšce 1 milion metrů. Čili vidí vlastně všechny na sebe a jak můžete vidět, tak spolu nějak i komunikujou pomocí těch všesměrových antén a potom mají směrovací, kterou koukají na Kerbin, aby vlastně viděli, aby přijímali ty data od Comsat 2 nebo od vesmírného střediska. Potom dva z těch satelitů, teď nevím, jestli to jsou Comsat 3 a Comsat 1, míří ještě, tady se můžete podívat, možná, dobře, no, teďka to není moc dobře vidět, ale Comsat 3 a Comsat 1 míří ještě na Minmus, aby případně tam potom mohli dělat, zprostředkovávat nějakou další komunikaci, až i tam budou nějaký takovýhle satelity. Čili to bychom potom měli vlastně získat kolem Kerbinu 100% pokrytí. U toho měsíce to není 100% pokrytí, můžete vidět, že tady asi nějaký díry budou, ale myslím, že takhle to bude pro začátek stačit. Tak, dost bylo mluvení, můžeme jít na start, který asi udělám jako timelapse, protože teďko jsem tady už docela dost času ztratil tímhletím. Takže tady bude teda timelapsovaný start. Tak, za chvíli budeme už zahazovat náš první stage. Je to tady udělaný teda přes fuel ducty, že vnější motory přečerpávají palivo do vnitřního, aby... Aha, není to tady udělaný přes fuel ducty? Dobře, to jsem myslel, že to tam jsem uložil jinak. Ono já vím, že jsem... No tak to je úplně báječný tohleto. To je hodně báječný. No dobře, tak situace se tím lehce zkomplikovala. A já jsem lehce nekoukal na mapu. Dobře, takže celý tenhle ten start se úplně podělal. Za námi můžeme teda vidět krásnou akrobaci, kterou provádí náš první stage. Nicméně já jsem vůbec nedával pozor, jako je tomu už zvykem. A všechno se v podstatě docela dobře podělalo. Jo. No tak tím je celá mise v podstatě částečně ohrožená, ale snad to půjde. Ono, když se dostaneme do téhle výšky, tak tam by to mělo být už lehčí udělat ten orbital burn. A bude tam potřeba menší delta V, ale tohle to se absolutně nemělo stát. Já jsem teda ani jednou neodevřel mapu, ale letěl jsem jenom tak nějak podle toho, jak jsem byl zvyklý a doufal jsem, že to jakž takž vyjde. A jak můžete vidět, tak to nevyšlo ani trochu. No, nevadí. Odevřeme tady solární panely, aby nám
Jim nezemřel. Jima jsem zvolil pro posádku k téhletý misi, protože v minulý misi se nám s ním hodně dařilo a v podstatě přistál s posledníma jednotkama paliva, tak doufám, že tady se to stane podobně, že přistane s posledníma jednotkama paliva. Líbí to bylo, kdyby nepřistál vůbec, nebo přistál s žádnýma. Respektive to by ani moc nevadilo, ale kdyby nepřistál vůbec, tak to už by problém trošku byl. Tak, pomalu se dostáváme k Apoapsis, kde zažehneme teda Beetleburn. Nezvykle pozdě, ale proč ne? Takhle můžete vidět sakra dlouhý žebřík, který se táhne podél poslední stage, jelikož když jsem tuhle raketu testoval a přistával jsem s ní na měsíci, tak jsem se letěl trošku pomocí EVA podívat prostě kousek vedle na nějaký jiný biom. A potom, když mi veškerý palivo došlo, tak jsem zjistil, že se tam nemám jak dostat do toho velitelského modulu, protože žebřík tam nebyl, palivo jsem neměl, vyskočit jsem nemohl, čili to byla trošku krizová situace, tak tímhletím žebříkem doufám, že to nějak zachráním. Pomalu se dostáváme k Apoapsis, takže za chvíli už provedeme zážeh a doufám, že to tady vyjde. Protože jestli ne, tak to bude opravdu blbý. Tak, půjdeme na to. To jsem zvědavej. Tak, my se potřebujeme dostat teda k Moonu. Ježiš, tohle to je úplně blbě všechno. Ale tak nějaký paliv bychom měli ušetřit tím, že jsme teď hodně vysoko, jelikož naše orbitální rychlost nebude zase tak vysoká, jako by byla, kdyby jsme letěli nízko. No, ale ježišmarja. No, každopádně je to hodně blbý moment. Já potřebuji za chvíli udělat zážeh k měsíci, takže to si ještě počkám. Když ho udělám někde tady, tak by to mělo vyjít. Ukáž, vyjde to? Jo, vyjde, prima. Potřebuji to dostat co nejniž, sakra. Takže trochu pozdějc. Moment. S tím se operuje docela blbě s těma nevrnoudem, ale co se dá dělat. 430, já to zkusím dostat ještě níž. Ale my se tam potom budeme potřebovat otáčet, aby jsme přistali na to moje vytipované místo. Takže nechci letět nějak úplně nízko kolem Moonu. Tak, jsme teda u zážehu. Mimochodem, našel jsem docela zajímavou věc, a to tu, že když jste ve vesmíru, tak pomocí těch kláves na Time Warp můžete používat jenom tenhle ten, že jo. Ale když k tomu přidržíte Alt, tak můžete využít normálně ten, který funguje v atmosféře, a ten můžete použít i například, když máte zažehnutý motor. Takže kdybych teď chtěl zkrátit ten zážeh, tak bych jenom jednoduše si takhle aktivoval Warp. Já to nechci moc používat, protože potom řekněme, strukturální výdrž vaší lodi je lehce narušená, čili se může lehce rozpadnout. Nebo aspoň v atmosféře to tak platí, nevím jestli ve vesmíru taky, ale zkoušet to radši teďko při natáčení nebudu. Tak, jak jsme na tom? 114 tisíc, no zvyšovat to nebudu, nejsem blázen, tak my zkusíme přiletět asi trošku blíž a tam províst nějaký ten zážeh. Moment. Technická příprava. Já tady mám tu mapu a ono... Počkat, já se tady na to podívám. Jo, ono už tady takhle to je. Výborně. A když si to přepnu sem... Jo, takhle! Tak to je hodně promakaný tohle. Když si to jakoby přepnu na loď, tak tady dnes vidíte ten Moon v té pozici, v jaký bude, až se k němu přiblížíme, ale když si to přepnu na Moon, tak to uvidíte tady. Jako kolem toho. Což je fajn docela. A my potřebujeme přistát, já to tady mám napsaný, ty souřadnice, 17,6, což je takhle, a minus 51, jo, to mělo být tady, ne, tak ne, tady, jo, tadyhle. OK, čili my potřebujeme trošičku změnit náš směr. Budeme tady za 4 hodiny, tak to by bylo fajn si s tím pospíšit. Takže ne, na druhou stranu, takhle. Je to tak? Je to tak. No, když tak to potom doladíme asi, i když já to možná... Takhle by to mělo být správně, ne? No já to nechám, když to potom doladíme, ta korekce u toho Moonu by už potom měla být minimální.
A jakoby čím dál jsme, tak tím menší ta korekce je, čili teď musíme udělat tu korekci 9,9 metrů za vteřinu, ale jakmile bychom už byli blízko k moonu, tak by to bylo několik set metrů za vteřinu. Čili je samozřejmě výhodnější to udělat teď. Tak zhruba přesně, ukáž moon. A tady to je, možná lehce couvnu. Pomocí RCS. Jo, to by mělo jít. Prima. Tak teď už... Teď bychom mohli teoreticky... Kdybychom zpomalili, tak bychom měli snížit periapsis, je to tak? Ne, my potřebujeme zrychlit vlastně, že jo? Ne, blbost. Jo, správně. My potřebujeme zrychlit, tak zrychlíme. 52. 33. To je moc. 7. Tak do těch 15 až 20, výborně, 15 tam máme. Tak počkáme si na zážeh, to máme 20 minut, prima. Takže teď natočíme se. Vzhledem k tomu, že hned na začátku se stalo velký fiasko, tak vůbec nevím, jestli tohle to vyjde. Jestli ne, tak se pokusím nějak jako to dostat aspoň na oběžnou dráhu a poslat pro to záchranu. Kdyby ani to nevyšlo, tak no to musí už vyjít. Musíme se dostat aspoň na oběžnou dráhu, to je minimum. Jestli budeme na povrchu, tak bude hodně těžká nějaká záchrana. Ale na oběžné dráze tam by to mělo jakž tak šít. Tam jenom pošleme pro to, no to bude už jednoduchý. Tak, tadyhle je všechno, jak má být, takže zrychlíme čas. Dobrý. Jak to vypadá? Vypadá to, je tohle to místo, kde chci přistát, že jo? Ne, to místo je tady. Jo, dobrý. Já možná zpomalím už teď trošku, aby jsme stáhli krapátek periapsis. Jak jsme na tom vůbec s palivem? Aha, tak s palivem jsme na tom hodně blbě. To není dobrý, to není dobrý. No tak, aspoň přistaneme. Uvidíme, co bude s tím potom udělat. Jo, 29. Ještě trochu. Já doufám, že se dostaneme nad to místo. A moment. Kde je ten? Ještě trochu to natočíme. Doufám, že tohle je tím správným směrem. Ne, není. Tak, RCS, ukaž se. RCS paliva máme habaděj. Vzhledem k tomu, že ho máme schovaný v těch místnostkách takovejch. Tak, to i bylo. Paliva máme hodně málo. A když říkám hodně málo, tak tím myslím hodně, hodně málo. Ale snad to nějak půjde. Tak. Se teda přiblížíme. No ono, tahle ta nádrž je o trošku větší, než jak velká byla při letu na Minmus. Čili tam taky to bude trochu lepší. Akorát zase Moon má větší gravitace a budeme startovat s větší váhou, tak to by mohl být malý problém. Mimochodem tady udělám obrázek na video. F1, výborně. No, jsem opravdu sám zvědavý, jestli to vyjde nebo ne. Ale myslím, že ne, protože při testování jsem startoval tak nějak s poloprázdnou touhle nádraží a moc to nevyšlo. Tak, už jsme v periapsis, čili zažehneme proti směru letu. No nicméně měli bychom tam být aspoň správně nad tím místem. Což je aspoň teda jedna dobrá věc. Tak, zážeh. To není dobrý. To není ani trochu dobrý. No aspoň na tohle nám musí palivo vyzbít, na tenhle ten zážeh. Jestli ne, tak to je sakra. Jsem to přejel, ne. RCS. Na
Nadešel znovu tvůj čas. Tak. A já to trošku dám za to. Místo, kde chceme přistát. Mimochodem chceme teda přistát někde tady. Protože tady, když se... Ono je to ve tmě, takže to není moc vidět. Ale když se podíváte, tak tady je tenhle ten kráter. Potom je tady takovejhle kanion. A potom je tady tahle ta obrovská plocha, což je vlastně biom sám o sobě. A my chceme přistát někde tady na okraji tohohle, vlastně na okraji toho kanionu a kráteru. Čili pomocí EVA jetpacku bychom se měli být schopni přepravit jak do toho kráteru, tak do toho kanionu. A jestli se tohle povede, tak z toho bude hodně vědy, protože budeme mít vlastně vzorek půdy ze všech tří biomů, EVA report ze všech tří biomů a to je vše. A myslím, že jenom tohle to bude stačit. Tak, a tady už asi není, co by se dalo udělat. A moment, my letíme na západ. Já teď nevím, jestli se... To tam jakoby, jak se moon otáčí. Jestli tam bude světlo nebo nebude. Jestli se moon otáčí jakoby... No... Nevím, uvidíme. Když tak máme nějaký světla tam, doufám, že jsem je tam dal, jo. Světla tu jsou, v tom problém nebude. 550 metrů za vteřinu, tady ještě nějaký palivo je. Já myslím, že na oběžnou dráhu to dáme. Tak, jsem zpět. Můžeme pokračovat. A jak to tady vypadá? Vypadá to zatím dobře. No, tak v téhle stage máme už opravdu minimum paliva, čili s tím nepočítám, že by to nám nějak pomohlo. A jenom doufám, že se nám povede dostat se na oběžnou dráhu, jelikož jestli ne. No takhle, jestli se o to pokusíme a nepovede se to, tak to bude pro Jima relativně blbej konec. Ale jestli se o to nepokusíme, tak aspoň bude teda na povrchu a to bude jistý, že tam se pro něj přiletět, tam bude možný pro něj přiletět. No. Uvidíme. Teď je to hlavně o tom, jak se povede přistání. My jsme, koukám, už docela nízko, co? No, stále nad 5000 metrů radarové výšky, ale už to je vidět, že jsme hodně nízko. Klesáme relativně pomalu, jenom takových, kolik, 25 až 50, no, takových 35 metrů za vteřinu vertikální rychlost máme. No, my už se pomalu, ale jistě blížíme k našemu, no, takhle, ono je to tady taky hodně blbý, že letíme strašně nízko. Čili budeme muset hodně rychle zpomalit o 500 metrů za vteřinu. A přitom neklesat. Což taky není úplně geniálně naplánovaný. V téhle době jsme měli být vejš. Ach jo. Pozdě litovat chyb. No ale my jsme hodně nízko. No, už jsme pod 5000 metrů radarové vejšky. Kriste, pane, tohle bude blbý. Tohle bude hodně blbý. Ale ať to dopadne jakoliv, tak to nesmí skončit smrtí pro Jima. To bych byl hodně naštvaný. Tak já teda už asi zahájím nějaký ten rádoby zážeh. Tak, teď jsem aspoň zpomalil náš vertikální pohyb. Palivo ještě nějaký máme, ale tak třetinu jsem už spotřeboval. To jsem zvědavý. Každopádně, kde je místo, kde chceme přistát? To je někde tamhle. Každou chvíli bychom ho měli vidět za horizontem. Respektive každou chvíli by se mělo vynořit. To bude asi už tamhle, ne? Tenhle ten kopec, to už by mohl být jeden ze svahů toho kráteru, ne? Respektive kanionu. Kráter ten bude někde víc jižně, čili kráter ten je tady, to je jistý. Tak, ideální čas pro zahájení zážehu. No, tohle bude zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý. No, každopádně my neklesáme vertikálně, čili musíme vlastně jenom zpomalit o těchto 400 metrů za vteřinu a pak to bude v pohodě. To je jenom otázka, jaký delta V je schopný vyvinout tenhle ten poslední stupeň. A tak. On to nechce ale hlavně přeletět, takže budeme brzdit trošku víc. No, ale přeletím to. No,
moment, rychlá změna plánu. Přistaneme na druhé straně tohohle kráteru. Jo. To by mělo jít. A jo, snad jo. Takže musíme si trošku vystoupat. Nebo aspoň se zbrzdit ve vertikálním směru, abychom neklesali. Tak, tadyhle to chceme vyzkoumat a někde jižně to chceme vyzkoumat. Dosvítíme na zem světlama a dosvítíme. Což by mohlo taky znamenat, že jsme ještě relativně vysoko. Tak, 230 metrů za vteřinu už jenom. Někde tadyhle by bylo ideální přistát, úplně hned vedle toho kráteru. Tak, taky by bylo ideální se nasměrovat úplně na retrograde, abychom nezahazovali žádný palivo zážehem v nějakým jiným směru. Jelikož zahazovat palivo se teď opravdu nemůžeme dovolit. Tak a tady už někde chceme teda přistát, takže zpomalíme úplně. No koukám, ta raketa se taky nějak otáčí, čili asi v těch prostorách je trošku vychýlený těžiště. A střed tahu není úplně srovnaný s těžištěm. Ale ten rozdíl je úplně minimální, takže to by neměl být žádný velký problém. Já jsem koukám zapomněl vytáhnout podvozek, takže ultra rychlé vydávání podvozku. Jo, můžete... to je špatný. RCS. Tohle se nemělo stát, sakra. Nicméně můžete vidět novou generaci podvozku, které je pomocí Infernal Robotics možný vytáhnout takhle. Vytáhnout prostě. Teď nemám úplně čas na komentování. Tak, moment. Jo, ještě zpomalíme těch posledních pár metrů za vteřinu boční rychlosti, jestli to bude možný. Bude, výborně. A už jenom vertikálně posledních pár metrů. Posledních pár metrů a touchdown. Jo. To by bylo. Jsme na zemi. Čili první část je za náma. Jo, ale... V skutku jenom první část, jelikož teď přijde ta vtipnější část. My musíme nějakým způsobem vymyslet, co uděláme teď. No takhle. Vzhledem k tomu, že... Moment, cože? My letíme teprve hodinu a tři čtvrtě? Dobrý, tyjo. Jako let na měsíc za hodinu a tři čtvrtě, to bych bral taky. Nebo to je jakože plus jeden den? Ne, asi ne. Čili první den hodina a tři čtvrtě. Jo, tak to teďko nebudeme řešit, ale každopádně jídlo máme ještě na hodně dlouho, čili záchranná mise by připadala tím pádem i v úvahu. Tak, Jimmy vylez, musíš tady otevřít tohle, abychom měli přístup k Misty Rigu. Tak, můžeš se vrátit. Misty Rigu můžeme použít, výborně. 40, super. O co, že jsem sem zapomněl zase dát teploměr. No, zapomněl. Prima, nevadí. Můžeme si tady ještě rozsvítit, ale... No, není tam. Hlavně, že tady je padák. To je fakt důležitý. No, nevadí. Crew report, 20. My můžeme odeslat, moment. Který satelit je nad náma? Mooncomset 1, čili anténu... Anténu nastavit na Mooncomset 1. Jo. A deploynout. Spojení máme. Tady můžete vidět teďko tu síť, jak to už jako funguje. Tyjo, to je už hodně složitý. To je hodně složitý, já to tady trošku zavřu. Čili my teďko vlastně máme spojení s Comset 1, který má pomocí všesměrové anteny spojení s Comset 4, který má spojení s Comset 2, který má spojení s Comset 1, který má spojení s vesmírným střediskem. To zpoždění tam už asi je trošku velký. Myslím, že kdyby to byla nepilotovaná loď, ta, v které teď sedíme, tak by už moc ovládat nešlo, že to zpoždění by tam už, no, jako asi moc ne, ale už by to bylo určitě znatelný. Čili, Jimmy. EVA report 24, prima, to potom asi i odešlem, ale zatím ne. Potřebujeme ještě surface sample, proč naletíš, leď, dobrý. Surface sample 120, super. Tak, já se ještě vrátím na odeslání toho reportu. A vlastně, abych to tam i vložil. Tak, review report, odeslat, prima.
Jo, a teď přijde ta vtipnější část. Teď přijde ta hodně vtipná část. My potřebujeme... Já hlavně zavřu tu anténu, ať to nežere energii. A teď my se potřebujeme podívat do toho, jak se to jmenuje, do toho kanionu a potom i do toho kráteru, čili bohužel jediný způsob, vzhledem k tomu, že tady nemáme kompas v EV režimu, tak jediný způsob je odhalit si kameru. A kdo by to byl čekal, ten kráter je tamhle, jenom my jsme teď, jo, my teď jsme u toho kráteru. Dobře, čili my se musíme naopak posunout na druhou stranu. Jelikož i když vlastně přímo v tom kráteru nejsme, tak jako bajem se bere furt. Takže my bychom se měli posunout jenom o pár metrů. Myslím, že tady někde u těch kopců by to už mělo stačit. To už by nemělo brát jako ten biom. No teď by byla taky sranda se vysekat, to by bylo naprosto nepřijatelný. Jo, ještě tady můžeme udělat EV report vlastně ve vzduchu. Jo, a teď už jsme nad Midlands, čili to už se bere jako tenhle biom, prima. Takže tady můžeme přistát, vzít další vzorek půdy. Midlands, výborně. Moment. Z čeho je ten report? Just above. Čili to by ještě šlo z toho vyždímat něco, jelikož jsem ho vzal ve vzduchu a teď ještě půjde vzít další na zemi. Čili to bude dalších 24 vědy k dobru. No. Teoreticky z týhletý mise by mohlo být toho i docela dost, jestli všechno vyjde. Jakože asi ne. No. Já přemýšlím jenom, jak to udělat, ale asi tady tu raketu nechám, protože quicksave používat nemůžu a nechci nic riskovat. Čili to by nebyl úplně ideální nápad. Zkrátka postavím nějakou větší potom záchrannou raketu, se kterou přijdu, či má zachránit. Tak, můžeme sem teda nahodit ty další experimenty. Store 1, dobrý. A můžeme to teoreticky i odeslat, čili my musíme odeslat tohle. Rozložit, odeslat, tohle si necháme. Tohle taky odešleme. A tohle si necháme. A teď ještě půjdeme tam jednou, aby jsme měli ten na zemi. Ale sakra, dobrý. No, to EV není ještě úplně dořešený. Trochu se to občas buguje. Tak, furt kráter. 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 No tak. Teď už jsem relativně daleko od toho. Tohle už... Asi tadyhle, jak se to zlomí, tak tadyhle to už bude braný jako... Jo, Midlands, výborně. Doufám, že to palivo potom nedojde, až poletím k tomu... K tomu. No, sakra. No já trošku jsem s tou plácnul, ale konečně se zvedni, výborně. EV report, ano, dalších 32, super. Tak, zpátky do landru. Ono, k tomuhle by se hodil spíš rover teda, než jetpack. Sice rover by byl asi pomalejší, ale rozhodně bezpečnější a spolehlivější, jelikož tady můžete vidět, jak to palivo rychle klesá. Jako na tyhle krátké lety to samozřejmě stačí, ale kdybych potom letěl do toho kráteru, jakože poletím, tak tam už možná s tím nějaký problém bude. Ono se teda vždycky doplní, jestli to nevíte, tak vždycky se doplní, když vlezu do toho modulu. Jinak by to bylo ještě teda o dost horší. Ale šlo by udělat teoreticky, oni to jsou v podstatě monopropelanty, tak šlo by udělat, že by se brali z toho vlastně ze zásob toho té rakety normálně. Jak máte, že jo, v raketě monopropelanty tadyhle, v téhle nádrži, takže by se brali z toho, to by bylo docela dost zajímavý. Tak, review, jo, dobrý, to teda odešlem zase, doufám, že spojení stále máme, ale za chvíli ho ztratíme, vzhledem k tomu, že ten satelit trošku obíhá, logicky. Tak, ale z tohohle toho, jenom z tohohle toho máme tady 240, a teďko půjdu ještě vlastně k tomu dalšímu kráteru, respektive dalšímu kráteru, k tomu jedinému kráteru. Akorát jsem tohle to nazval jednou tím, nebo jednou víckrát i
jsem si tady splet názvy krátera Canyon, nevadí. Čili teďko půjdeme k tomu kráteru, který je přímo jižně. Moment. Trošku kontrola. Aha, on je hodně daleko jižně. A já teď letím úplně naprat směrem. No a když tak to dojdu pěšourem a vystřihnu to, jestli mi to palivo nevíde. Tak, teď si to bude ještě těma... Hele, další biom. Ha, prima. Čili další 24. Když mám to bude lepší vzít potom tamto. No ale sem se dojdu podívat ještě taky. Kanion, ale tak to nebere jako... Moment. Že já jsem to vzal... Já jsem asi úplnej debil. Mám já vůbec jak si to ověřit? Nemám. I když teoreticky, kdybych se vrátil do té lodi, tak by to šlo. Takže moment. Tadyhle No, jau, to bude bolet, No, dobrý. Ale přežil to, to je hlavní. No, tak trošku se spraštil do hlavy a nejspíš se ti zlomil vás, ale... Žiješ, že jo? Ne, neslajduj, prosím. Zastav. No, ne. Jo, stůj a zvedni se, dobrý. Surface sample. Jo, čili, moment. Tohle to se bere z toho kráteru. Jo. Ale když si vezmu i EVA report, ano, chci ho přepsat, tak se to vezme taky z kráteru. Čili, teďko jsem úplně zmatený, protože před chvílí to vzalo z kanionu. I když jsem byl já to nechápu. Co když vzlítnu, tak to vezme ve vzduchu z kráteru, předpokládám. Jo? Jo. Takže změna plánu. V kráteru už jsme byli. Když o tom ani nevíme. Nebo aspoň já. Vy tam určitě facepalmujete před monitorem, jaký jsem debil, že si to nečtu, odkaď to je. A ano, měl jsem si to číst. Furt z kráteru. My to potřebujeme z toho kanionu. Čili to by mělo už... Každou chvíli vzít, že jsme to opustili. Se ještě podívám na tu mapu teda tady vedle sebe. No ono, tam je ten kráter a to je prostě kulatý biom a z toho se pak táhne vlastně ten kanion, čili to by už... Jo, tady to už je z toho kanionu, prima. Takže tady provedeme takový jakýsi přistání, doufám bezpečnější než to minulý. Brzdi. Tady na tom moonu už můžete vidět, že ta gravitace je úplně šílená, že tady už na to brždění je toho potřeba docela dost. Jako další zážeh, než byl potřeba na minusu. Tam jsem jenom, si pamatuju, jak jsem jenom trošku vystřel jako nahoru a hnedko jsem vyletěl asi 30 metrů do vzduchu a tady můžete vidět, že i když dělám ten zážeh jako už takhle delší, tak to skoro žádný efekt nemá. Nicméně, moment, čas na kalkulaci vědy. 120 za každý surface sample, což máme 360. My potřebujeme 600 dostat, jelikož, no takhle, my potřebujeme 600 dostat, aby jsme mohli letět meziplanetární lety. Jelikož 300 je na nukleární motory a dalších 300 je na, pokročilejší ty, prostě satelity. Jelikož já tam opravdu nechci letět první let pilotovaný, jelikož meziplanetární lety jsem nelítal šíleně dlouho a mohlo by to taky dopadnout hodně blbě. Čili první let chci letět rozhodně ze sondou a ono je to i reálnější. Asi když poletíte první let, tak nepoletíte s pilotovanou lodí někam. Jelikož to je trošku sebevražda, když ani v reálu nevíte, co se může stát. Sice tady víte a i když se stane něco, co čekáte, že se nestane, tak... Moment, teď jsem se do toho sám zamotal, co tady říkám. No to je jedno, dobře, nebudu to řešit, to by trvalo dlouho, než si tady uvědomím, co vlastně já tady mluvím, za kraviny. Nicméně, jak jsem mluvil o těch nukleárních motorech, tak to, co vám říkal Repach v tom jeho videu, že ty malý Rockmaxy, myslím, že jsou to Rockmaxy, prostě takový ty malý oranžový motory, že mají lepší specifický impuls než ty velký atomový, tak to je úplná kravina, prý
prej tam udělal nějakou numerickou chybu ve výpočtu, čili to vůbec není pravda. Ty nukleární mají mnohem větší, mnohem lepší specifický impuls než ty maličky. Tak, už jsme teda u rakety konečně. A já už asi teda nebudu nikam lítat pryč. No moment. My tady máme tři tyhle ty... Jako ono by to teoreticky šlo. Já nevím, sakra. Já fakt nevím. Já prostě nevím, jestli se to o to pokusit, o ten start, nebo ne. Tak moment. Tadyhle máme... Tahle nádrž je prázdná a z týhle máme polovinu. Tyhle ty motory, ty nás na Minmusu dostali do nějakých kolika, 18 kilometrů. Čili tady se počítá s tím, že... O kolik má Moon větší gravitaci než Minmus? Moment, to se dá tady všechno zjistit, doufám. Moon, jo, to víte, že jo. Moon má gravitaci 0,166G a Minmus má gravitaci... Tak, další nenápadný střih, jsem zpátky. Naposled jsem tady zjišťoval, jakou má teda gravitaci Moon a Minmus. Čili Moon ten měl 0,166G a Minmus ten má 0,05. Čili... jo, Moon má vlastně trojnásobnou. Je to tak? Jo, je to tak. Víc než trojnásobnou gravitaci. Na Minmusu jsem se dostal do 18 kilometrů. Pomocí těch mých rachejtlí na tuhý palivo. Čili tady bych se dostal tak do 6. To by nemohlo víc, sakra. Ne, tak dobře, nic. Evidentně to teda udělám asi tak. No, já bych mohl teoreticky, ale to opravdu jenom teoreticky, se pokusit o nějaký start a kdyby to nevyšlo, tak bych jenom s Kerbíkem se dostal na oběžnou dráhu. Ale ten má jídlo u sebe na kolik? Moment, s ním vylezu. Ten má na půl dne všechno. Takže asi to udělám tak, že pošlu nějakou záchrannou misi a jakmile budu s ní tady někde u měsíce, jako dostanu se na oběžnou dráhu měsíce a potom normálně s touhletou raketou udělám vzlet a pokud to nevyjde, tak jenom asi vylezu. Ne, to by nešlo. To by nešlo. Já musím ty lodě... No, nevím, ještě si to naplánuju, ale to bude asi teda pro tenhle ten díl všechno. A v dalším díle teda uděláme nějakou tu záchrannou misi pro tuhle loď. A... No, asi tak, čili já se s váma pro tenhle ten díl zatím rozloučím. Další díl by měl být relativně brzo, půjdu ho natáčet hnedko po tomhletom, takže... tam bude kratší ten interval mezi těma videama. Ale už tady kecám zbytečně dlouho, takže to bude pro tenhle ten díl všechno. Pokud se vám video líbilo, tak můžete zanechat like, přihlásit se k odběru nebo napsat nějaký hezký komentář, potěší mě to. Čili asi tak a já se s váma rozloučím, takže čau čau.